Dobrý den, vítám vás v Muzeu řemesel Moravské Budějovice, pobočce Muzea Vysočiny Třebíč. V těchto prostorách, kde se nacházíme, tak fakticky návštěvník je poprvé. Zde původně tady byl depozitář. Dnes už to přizpůsobujeme na veřejné prostory našeho muzea. Díky integrovanému regionálnímu operačnímu programu Muzea 2 můžeme postupovat naší rekonstrukci. Jak vidíte, zřídili jsme zde nová pódia, aby byla důstojná a pochozí. Dovolím si tvrdit, že to nejhorší je za námi, protože jsme museli zde vyrovnat všechny nerovnosti a povrchy, aby nám vitríny a další instalace zde kvalitně stály a držely. Zde v průjezdu máme takový improvizovaný sklad, nebo naši dodavatelé, a můžete v něm vidět už několik polotovarů, fundamentů, soklů právě do budoucích expozic. Nacházíme se v budoucích prostorách expozic řemesel a živností jihozápadní Moravy. Zde zatím opět jsou instalovaná nově pódia s osvětlovacími rampami. Po otevření se tato místnost bude věnovat potravinářským řemeslům, řeznictví, pekařství a dokonce i pivovarnictví. Následují černá řemesla, pilníkář, zámečník, hodinář i puškář, kteří ze zámečnictví vyšli. Oděvní živnosti, krejčí, kloboučník. Speciální živnosti, perleťář, hřebenář, koželuch. A skončíme vše v regionálním průmyslu, který se především věnoval strojírenství a výrobě zemědělských strojů. Předpokládáme, že naši pobočku otevřeme 1. dubna 2022 a kromě stálých expozic budou moci naši návštěvníci vidět výstavu o přírodovědných krásách, o kuriozitách z našich depozitářů.